CNN Prima News. Plán vlády, aby se žáci vrátili zpět do lavic, ztroskotal. A to nejen kvůli zhoršující se epidemické situaci. Brzdou je i nejasná strategie testování, které bylo jednou z podmínek návratu školáků. Právě s testováním navíc řada rodičů nesouhlasí. Vrátit děti do škol mělo plošné testování. Vyzkoušet se mělo nejprve na studentech závěrečných ročníků středních škol, pak zbytku středoškoláků praktické výuky a deváťácích. Většina rodičů by, pokud chtějí dostat děti do školy, tak by to testování podstoupili. Většina, třeba 70% rodičů. Ten zbytek samozřejmě není k tomu úplně rozhodnutý. Antigen na krajíček budíš, ale PCR testy určitě ne. Jsem absolutně proti jakému testování malých dětí. Prostě to je zvěrstvo, který stát na nás chce tady ušít. Když vymyslí nějakou rozumnou variantu, jak by to fungovalo, tak jako samozřejmě jsem pro. Vím, jak se rodiče stavili k rouškám, takže si umím představit, že se najde někdo, komu se to nebude líbit. Rodiče, co testování odmítají, se podle šéfa Asociace ředitelů základních škol dělí na dvě skupiny. První požaduje, aby se školy otevřely bez jakýchkoliv podmínek. Ta druhá se zase obává, že ani testování jejich děti neochrání, nákazy se bojí a děti do školy prostě nepošle. Testování má být dobrovolné a pokud rodič nebo sám žák test odmítne, škola musí absenci automaticky omluvit. Školy budou instruovány, aby, ale samozřejmě s ohledem na jejich kapacitní možnosti, poskytly co největší podporu při tom vzdělávání doma. Podle ředitelů škol by se testování mohlo odehrávat přímo v budově školy. Dokážu si představit, že bychom testovali a testovali bychom rádi, kdybychom mohli vlastně tím urychlit ten návrat dětí do školy. Ministerstvo zdravotnictví zpočátku uvažovalo o použití kloktacích testů. Nyní jsou ve hře antigenní testy ze slin nebo výtěrem z nosu. Jana Šlerová, CNN.